Mým dnešním hostem je studentka navazujícího magisterského studia Fakulty podnikohospodářské a Head of Marketing festivalu Kariéry, známého také jako Career Days, slečna Karina Gabrielová. Ahoj Karin. Ahoj Míša, děkuji za pozvání. Letos to bude již po 25., kdy se festival Kariéry uskuteční v hlavním městě. Čím se odlišuje od těch ostatních, že už vlastně ho tady máme čtvrt století? Tak já si myslím, že co je na něm výjimečné, je to, že ho organizují studenti a vlastně každý rok je to úplně jiný tým studentů, dobrovolníků a to, že na tom vlastně takhle už dlouhodobě spolupracujeme vždycky určitou dobu, tak se snažíme do toho dát co nejvíc, i jak to my studenti děláme pro naše vlastně spolužáky, pro naše kamarády, tak vycházíme z toho, co nám osobně se na takových podobných veletrzích kariéry a různých kariérních příležitostí nelíbí. A snažíme se to zlepšit a ten náš Career Days festival udělat co nejlepší, aby jsme se bavili jak my, tak i ti naši spolužáci. A to, že to vlastně každý rok dělá úplně jiný tým, myslím, že přináší to, že to děláme, snažíme se opravdu to dělat co nejlíp a vždycky je tam trošku taková rivalita mezi ročníky, aby každý ročník byl ještě lepší a je tam ta obrovská motivace díky tomu, že to dělají studenti dobrovolně, tím pádem je nemotivuje nějaká odměna, ale opravdu to, aby odvedli co nejlepší práci. Ty jsi zmínila slovo veletrh, ale na oficiálních stránkách máte právě festival kariéry, což je poměrně jako zvláštní, známé veletrhy, právě kde se nabízejí různé ty pracovní příležitosti, ale proč teda jste zvolili nakonec označení festival? To je ta naše unikátnost, protože my absolutně rušíme ten koncept veletrhu, to považujeme za něco, co nám neodhalí třeba firmní kulturu té firmy, kdy nemáme možnost se tak upřímně neformálně pobavit s reprezentanty, s manažery, s HR daných firem. A právě chceme do toho zavést ten prvek festivalu, aby to byla zábava pro účastníky, aby se bavili a mohli se neformálně pobavit s firmami. Takže by si nám rovnou mohla říct, jak vypadá takový den na Career Days z pohledu účastníka? Tak, to je hrozně zajímavý říct. Jsem ráda za to, že se na to ptáš, protože ten den je velice různorodý a vlastně každý student si ho navrhne podle sebe, protože čím se taky Career Days liší od jiných festivalů veletrhu kariéry je to, že si program volí sami, že se registrují na přednášky, na workshopy, na panelové diskuze nebo na případové studie, které je zajímají nejvíc. A takže ten den řeší jinak, ale ten začátek mají všichni podobný. Přijdou na snídani do luxusního hotelu Diplomat v Praze v Dejvicích. Tam mají možnost už se pobavit s některými z HR, s manažery, se kterými si můžou dát tu snídani. Potom jdou na ty své zvolené programy a mezi programy vyplňují to, že chodí mezi obýváčky. Obýváček to je takový náš pojem, protože je to vlastně taková odnož toho původního stánku, který je takový tradiční, tak my máme takový koncept obýváčku, kdy si každá firma sestaví svůj vlastní koutek, má tam různý gaučíky, různé hry a vystaví si tam věci ze své kanceláře, aby co nejvíc přiblížila to své firemní prostředí a tu kulturu. Můžeš rovnou zmínit nějaké třeba konkrétní firmy, značky, které se u vás prezentují? Tak firmy vybíráme podle toho, aby byly pro nás, jako pro studenty, ale i pro právě ostatní návštěvníky, co nejvíc atraktivní, tak můžou se těšit na mezinárodní firmy, jako je třeba Sephora, Avon, Amazon, Heineken, Prazdroj. Těch firm je opravdu nepřeberné množství. I z IT oblastí, třeba Accenture nebo další IT firmy. A nejenom tyhle velké mezinárodní, ale nově, to je novinka, budou i startupy a i neziskové organizace. Máme to vlastně takovou reakci, protože chceme úplně komplexně nabídnout studentovi pohled do té jeho budoucí kariéry a pak, když není úplně rozhodlý, jakoby do jaké oblasti jít, tak se může popovídat i s tím, jak třeba někdo zakládal svůj startup, svoji firmu, nebo jakou má stáž třeba Amazon pro studenty, aby ten program byl právě co nejvíc různorodý a každý si tam našel to svoje. Ty
jsi zmínila několik firem, na druhou stranu pořád ještě asi ten festival není určen úplně pro všechny, tak studenti například z kterých fakult hlavně by se neměli nechat zahambit a přijít na Career Days? Tak když se pobavíme o VŠE, tak VŠE je úplně ideální, protože vlastně celá škola patří svými obory na Career Days. My se zaměřujeme na ekonomické obory, ale i na IT. A právě ty ekonomické obory od třeba máme, že odnože na VŠE, do HR, více do financí, více do managementu, do biznisu. Tak pro všechny tyto oblasti ty firmy nabízejí pozice, takže doporučuji pak, že studujete obor ekonomie nebo i humanitní obory, tak rozhodně najdete práci na Career Days. Takže opravdu máte nějaké statistiky a víte o studentech, kteří opravdu šli teda na váš kariérní festival a našli si tam práci? Ano, víme. Můžete se třeba podívat na našem Facebooku. Máme teď nový rozhovor s Terkou, která si našla práci a teď pracuje v nadaci O2, která tam bude teď taky na Career Days, takže máte možnost si najít třeba podobnou práci, jako má ona. A jakou máte celkově zpětnou vazbu od těch firm? Co vás to? Tak myslím, že nejlepším důkazem, že jsou firmy spokojené, je to, že k nám chodí opakovaně znovu a znovu, ale aby to nebyla nuda, protože spousta návštěvníků taky chodí každý rok a chceme jim dát možnost poznat nové firmy, proto teď máme i nový koncept startupů, neziskovek a taky více zaměření do IT. Ale nicméně zpětná vazba od firm je taková, že jsou za to vděční, za tu možnost tam najít talentované studenty, kteří u nich pak mohou pracovat. Jsou rádi za to, že i když třeba mají omezené množství těch pozic, tak v rámci toho programu mají možnost se pobavit s těmi nejšikovnějšími, protože my jako festival se zaměřujeme spíše na kvalitu než na kvantitu, což tady bohužel je spojené i s tím, že máme omezené množství vstupenek, protože chceme, aby tam byli opravdu ti nejšikovnější a nejvíce motivovaní studenti. A je pravda, že si vlastně každý účastník musí připravit životopis, když tam jde, nebo ho dokonce už zasílá dopředu? Ano, je to pravda. A rozhodně to doporučuji všem. Je to i taková podmínka pro to, aby se mohli studenti registrovat na panelové diskuze, na tréninky a na tenhle ten doprovodný interaktivní program od firem, protože ta firma si na základě CVček vybírá ty účastníky, takže není to úplně tak jednoduché se dostat na ten program. A poslední moje otázka, čeho si studenti nejvíce cení vlastně na vašem veletrhu? Nejvíce si cení toho, že si reálně můžou najít práci, ale i když si tu práci nenajdou, tak získají obrovskou přidanou hodnotu v tom, že se spojí s HR a s manažery firem, mají možnost se s nimi více pobavit, poznat tu firmu a snáze se rozhodnout, kam směřovat, do jaké firmy třeba poslat tak reálně to CVčko a ucházet se o pozici, protože bohužel dneska je situace taková, že dokud do té firmy člověk nenastoupí, tak vůbec neví, jaké to tam je, jestli tam bude v budoucnosti spokojený. A dále je to i přidaná hodnota v tom, že se naučí spoustu věcí, protože na tréninzích ho profesionálové na slovo vzatí opravdu v různých oblastech vyškolí. Takže to není jenom o těch kontaktech, networkingu a práci, ale o tom vzdělávání. Tak Karin, já moc děkuji za rozhovor. Já taky děkuji, Míšo. A pokud stále hledáte svoji kariérní cestu, doražte 2. nebo 3. března na Career Days. A pokud se nechcete ztratit dění na škole, odebírejte náš kanál.